Jen chci říct, že tohle to první hru jsem byl trochu toxic, takže si z toho trochu nevšímejte. Jinak díky za ty zlídnutí, odběry a hype na 1500 odběratel, protože YouTube rank. Bye bye, užijte si video. Piči, svedí mi nos. Dobrý. Jo, ty irony jsou tam na stranách, tak tam něco, tak to serem. Ne, já potřebuji ještě 6. First Blood, a mám 100. Píči. Nevadí. Ježiši. Já jsem se nekoukal do píč. Pičo, já viděl Luka, už jsem byl nervózní do píči. Skurvený děti. Vole, vidím Luka, už jsem nervózní, píčo. Mě to neschodilo. Moje petice na to, aby je odstranili. Kokoti. Kundo jedna. Já mám tě v... Máš za to, čurák. Tak seš debil? No, další zbytečná smrt. Ty vole. Nejdřív je to kokot, co má luk, že mě znervózní, píčo. A teď je to dítě, co má na hovno internet. Vole. A ještě tomu to líbí.
rychle. Děkuju. Možná si můžete všimnout, že jsem nějaký opatrný, když mám perspektivní mod, ale dlouho jsem ho na Speedbridge nepoužíval a občas padnu, takže že se omlouvám, že když tak je to takový nejistý, ale it is what it is. Schválně, co uděláš? Hele, hop. To kam dá, když nemám ani grip tapeku. Já bych mohl zkusit Bloody A90. Ale to bych musel do školní tašky, to se mi nechce. Dajme teďka. Piči, jsi mě nasral. Kus si nevšiml. A hlavně moje chyba, že jsem blbě zareagoval. Takové to POV, koupíš si perlu, strančku, jdeš ho rašnout, on. Super. A najednou bum a jdeš do vodu. Piče, že se vyndám Gloriuskou, budu hrát Gloriuskou. Ono. Jsem ani nestihl vyndat Gloriusku. Po zapojití.